Ahoj, já vás vítám u dnešního videa a dnešní video natáčím po strašně dlouhý době. Vy jste žádný výpadek videí nezaznamenali, ale já jsem fakt asi měsíc v kuse nenatáčela. Jenom jsem četla vaše komentáře, na některý jsem ani ještě nestačila odpovědět. Relaxovala jsem, chodila jsem do práce, no a tak jako jsem si to užívala a teď jste mi jako hrozně začali už chybět, chtěla jsem si zase sednout před tu kameru a hlavně, co jste si určitě všimli, tak tohle video je nějak jako světelně úplně jinačí, pořídila jsem si světla a vůbec netuším, jestli nemám nastavený správně, jestli ten výsledek bude jako nějak koukatelný, ale chtěla jsem to honem rychle jako vyzkoušet, takže jsem se rozhodla, že bych vám mohla něco natočit, no a jelikož nebyl jako nápad co, tak jsem se rozhodla, jako že vám natočím poslední úlovky z hrabá ve Zlatníkách, už jsem vám natáčela dva předchozí díly, odkazy poběžejí tady nahoře. No a vrhneme se na to, nebudem to dlouze okecávat. Ježíš, já jsem dneska nějaká rozjetá, jsem se tak strašně těšila, že budu natáčet video, že mi přijde, že strašně jako melu a ani neřeknu vždycky celý to slovo a už říkám jako další. No ale doufám, že mi bude teda rozumět a vrhneme se na to. Já jsem teda teď jela do Zlatníku s tím, že nescháním úplně něco jako konkrétního, většinou tam jezdím jako, že chci sehnat nějaký saka, nějaký kaloty nebo tak. Tentokrát jsem tam jela jako jen tak, jako že si něco teda vyhrabu, jela jsem tam zase s kamarádkou Terkou, no a udělali jsme si takovej fajn oddychovej den, no a já jsem si tam vyhrabala teda takhle tyhle ty tři tílka, které jsou teda poměrně dost jakoby upnutý na tělo, ale já jsem to s tím úmyslem kupovala, protože já nevím jak vy, ale já nesnáším nosit košilky. Oni totiž, já bych je nešla kupovat do normálního obchodu, kde se prodává spodní prádlo, kde stojí třeba 5 kilo a vejš. Ale šla bych je kupovat jakoby k Vietnamcům a když se tam podíváte na ty košilky, tak vždycky na všech je nějaká aplikace krajky. Je to divný materiál, když to vyperete, tak se prostě ty švy překroutějí doprostřed toho trička, takhle je máte pak na břiše a na zádech a nesedí to. A navíc ta krajka je vždycky pod tím oblečením strašně vidět a já to nesnáším. Takže si kupuju vždycky takhle upnutý trička. A kupuju si je delší, abych si je opravdu zakasala až do těch kalhot, aby když se ohnu, aby mi nekoukaly záda. No a vybrala jsem si tam teda tohleto fialkový, jaký jiný, abych si taky mohla koupit. To je jakoby původně z Espritu. Pak jsem si koupila takovýhle mintový, který má ustřižený cedulky, takže původní značku vůbec nevím, ale je z nich úplně nejdelší. A poslední je teda původně z New Yorkeru a má takovýhle výstřih do toho boxera, což já u triček nemám ráda, protože si pak musím přehazovat jakoby ty ramínka u podprsenky, ale vzhledem k tomu, že tohleto tričko nebudu nosit samostatně, ale vždycky na tom budu mít nějaký svetr nebo ještě něco dalšího, tak mi to nebude vůbec vadit. Potom jsem si tam vyhrabala ještě jedno tričko a to je takovýhle zájemka, je teda šedivo modrý, nevím, jak dalece je to na té kameře vidět a má takovýhle velikánský výstřih. Já jsem si říkala, že by mohlo být hezký na léto, ale popravdě jsem ho ještě neměla na sobě, takže vůbec netuším, jak to budu řešit s podprsenkou, ale když tak přes plavky si to nějak jakoby zužitkuje. Původně je teda z HM-ka a je to strašně příjemný materiál. Posledním tílkem nebo tričkem, který jsem si tam vyhrabala, je takovýhle tmavě zelený, který je od značky Street One a má takový hodně pevný a řekla bych dost kvalitní materiál a já úplně tuším, jestli mi tmavě zelená barva sluší, ale říkala jsem si, že prostě ten materiál je natolik jako úžasný, že prostě to tričko musím vlastnit a myslím, že ani vy byste ho tam za 20 korun nenechali. Mimochodem Zlatníky jsou neuvěřitelný raj na veškerý vestičky anebo džínový bundičky, to je prostě, tentokrát jsem byla fakt ve svém živlu. Přísahám, že jsem si do toho pytle, do kterého si to tam házíte, naházela asi 20 džínových bundiček a potom jsem si je přitáhla před to zrcadlo a všechny jsem si je oskoušela. Nakonec jsem si odnesla jenom dvě, ale o tom teď se ještě bavit nebudem. Ale objevila jsem tam další takovouhle vestičku, která je původně od značky X-Mail. Vůbec jsem o ní nikdy neslyšela, nevím, jestli je to nějaká jako lepší značka nebo je to nějaký jako no name. Ale je takhle teda černá a má detaily zlatých knoflíčků. A pak jsem si tam našla ještě jednu vestičku, ze které jsem byla úplně unešená, dokonce měla ještě visačku a to je tato bílá, která je teda původně z Espritu. Je naprosto dokonalá, okamžitě jsem se do ní zamilovala a hned jsem si ji házela prostě do toho pytle, že ji musím mít. Měla teda ještě visačku, jak říkám, ale byla tady ze strany jakhle umazaná, měla tam velký žlutý flek, ale naštěstí ten se vypral, takže jsem strašně ráda, že jsem si tuhle vestičku prostě tam našla.
No a protože se nám blíží podzim, nebo už je podzim, tak jsem tam nemohla nechat ani některé svetříky a zase jsem si vybrala takovejhle klasický střih, který já mám ráda. Delší rukávy, na knoflíčky, delší podzadek, tenhle ten je konkrétně z HMK, je z příjemného materiálu. A už jsem ho několikrát měla na sobě a je opravdu super, zahřeje, i když není úplně huňatej. A předposlední svetr, který vám dneska ukážu, je teda původně z Veromody, je takovýhle fialovej a má výstřih do V-čka a já tyhle ty svetry přes natahovací přes hlavu moc ráda nemám, ale tohle to prostě byla zase láska na první pohled. Poslední svetr je původně teda z CAčka, je takovejhle šedivej s bílým melírem, nebo dá se říct bílej se šedivým melírem, jak si to vyberete. A má tady takovejhle nápis, já teda moc věci s nápisama nemám ráda, nerada je nosím, protože většinou si to z té angličtiny neumím ani jako přeložit, ale tohle to jsem teda jakoby zmákla. No a nějak mi to ani na tom svetru nevadí, už jsem ho měla několikrát na sobě a přijde mi jakoby fajn, je docela hodně teplej, no a vypadá fakt skvěle k džínům a jen tak nalítá. Po městě. Teď se teda dostáváme k bundičkám, o kterých už jsem mluvila a mám tady další džínovou bundičku, tentokrát je od značky Street One, už jsem tady od ní ukazovala od téhle značky to zelený tričko. Tahle ta bundička je naprosto úžasná, úplně jsem se do ní zamilovala a jak jsem předtím tahala takovou tu z předchozích nákupů, která vlastně měla i tu kapucu a byla určená teda původně jakoby pro chlapce, tak já jsem ji pořád nosila a co jsem si koupila tady tuhletu, tak tamtu jsem upozadila a nosím pořád tady tuhletu, ale je to taky tím, že ona je trošičku větší v ramenou, takže si ji klidně můžu vzít přes nějaký svetr, když to tam pod tu už si nic kromě trička vzít nemůžu. Druhá bundička, která nakonec zvítězila a odešla se mnou domů, tak je takováhle světlá, původně je od značky His a zase, co bych k ní řekla, já prostě jsem teď hrozně těmhle bundám propadla a nosila bych je pořád a úplně se bojím, že už začne sněžit a že už je prostě neunosím, no a tak je skupuju ve velkým a myslím, že tohleto už je moje pátá bundička. Možná už bych se s těma bundičkama mohla mírnit, protože za chvilku nebudu mít kde bydlet. No ale mám tady poslední věc, nebo předposlední věc z oblečení, dá se říct, a mám tady tohleto sáčko, který je teda černý, vevnitř má pruhovanou počívku, má tady takhle naznačený kapsičky a netuším, jaká je to původní značka, tady to není totiž vůbec nikde napsaný, cedulka tady chybí a tohleto sáčko mi teda našla kamarádka Terka a ukazovala mi ho a já říkám, jo, to je pěkný, to ti bude slušet. A ona mi říká, no já jsem myslela pro tebe a říkám, jo, tak dej to sem, hned jsem si to vyzkoušela a musela se mnou okamžitě jít domů, protože vy víte, že já kromě bundiček ujíždím i na sakák, mám jich několik, různý barvy a musím říct, že to je dost velká změna, protože dřív jsem nosila hodně vytahaný mikiny, volný kalhoty, taková jako skateová holka, taky jsem ve skatechopu jako dělala. No a co jsem prostě opustila skatechop, tak jsem začala nosit jako víc, jakoby slimkový džíny, nějaký takovýhle tílka, přesto nějaký sáčko nebo právě takovýhle tyhle ty bundičky a musím říct, že se v tom cítím daleko lepší než prostě v těch vytahaných hadrech. A poslední věcí, kterou tady s oblečením mám, tak jsou tyhle ty kalhoty, původně jsou z HMK, není to klasická džínovina, je tam teda hodně jako streče, jsou takový podajný, mají krásnou barvu a úplně jsem se do nich na první pohled zamilovala. Zkoušela jsem si tam tentokrát asi zase 20 tedy džíny, ale jenom jedny jediný prostě vyhrály, nevím. Prostě asi jsem neměla šťastnou ruku a vždycky jsem vytáhla buď strašně velký kaloty, nebo naopak strašně malý, takže jsem ráda aspoň tady za tyhle cty. Poprvé jsem ve Zlatníkách taky zašla k tomu koši, kde se dá vyhrabat nějaký ložní prádlo a já jsem ho tam původně teda vůbec kupovat nechtěla, ale já jsem vám natáčela video, který vám nalinkuju tady, jak mám vydekorovaný na podzim pokoj a říkala jsem si, že bych chtěla jako sladit i povlečení, protože já nemám žádný povlečení, který by byl ve žlutý, v oranžový nebo v červený barvě nebo v nějaký zelený nebo hnědý, prostě něco, co by evakuovalo podzim. Já mám všechno bílý, jsou tam vlčí máky, mám nějaký poměnky, kopretiny a tyhle ty s motivem Paříže, ale všechno nebo s delfínama, ale všechno je to většinou do modré barvy. A říkala jsem si, že to se mi úplně jako nehodí. Tak jsem si říkala, že si najdu nějaký oranžový prostě povlečení. Měli tam nádherný, měli i zelený nádherný a já jsem prostě hrabala opravdu celý ty dva koše, co tam jsou, ale nenašla jsem, k jednomu jsem nenašla jako povlečení na peřinu a k druhému zase na polštář. A zkombinovat dohromady to nešlo, protože to byl úplně každý jiný materiál. No takže jsem jako byla smutná. Nakonec jsem teda objevila jedno jediný povlečení, který je teda oranžovou s hnědým. Ale jsou tam takový jakože africký motivy, jo, surikaty, nějaký leopard nebo gepard nebo co to je, vypadá to teda takhle, jo. A přiznám se, že jsem ho vyprala, ale ještě jsem ho vůbec nevyzkoušela, jestli mi pasuje na rozměr té peřiny, protože já mám atypickou peřinu, já mám peřinu 200 na 220.
což se hodně špatně schání, nebo dokonce 240 má ta deka. A vím, že jsem si minule kupovala to z Lidlu, to obrovský, a stejně jsem tu peřinu musela na konci jakoby založit. A pak mám ještě jednu a ta je taky nějak podivná a ta má snad 220 na 140. A já jsem tam nikde nesehnala u nikoho metr, abych si to mohla změřit a ještě jsem se fakt nedokopala k tomu, abych to vyzkoušela, jestli mi to sedí nebo ne. No, jestli to nebude sedět, tak to věnuju mamce, protože ta má klasický rozměr peřiny, tak doufám, že aspoň ona to zužitkuje. No a tohleto celé povlečení, kterému jako opravdu nic není, tak mě vyšlo na 60 korun. No jako řekněte, nekoupili byste to? Tohle to teda bylo moje dnešní vykecávací video, kde jsem vám teda ukázala všechny moje pořízené kousky ve Zlatníka. Na konci se zase můžete těšit, já vám to ukážu na postavě. Slibuju, že tentokrát nebudu tančit, protože někomu to minule strašně moc vadilo, tak se omlouvám, už žádné tanečky. Jenom se tak jako otočím zprava zleva, abyste si to prohlídli, jak to vypadá, ale už opravdu nebudu tančit, protože některým to nedělalo očividně dobře. Ale chtěla bych tyhle ty módní přehlídky na konci zachovat, protože mi to přijde jako, že si to ani nedokážete na mě představit, jak to teda vypadá, když vám to ukážu takhle jako pomačkaný na tom ramínku. Takže tyhle bych opravdu chtěla zachovat, ty módní přehlídky. Původně jsem chtěla tohle video točit tím způsobem, že se budu rovnou jako převlíkat a budu vám to rovnou ukazovat a řeknu vám jako jo, tuhle tu vestičku jsem si koupila a takhle, ale na stojáka to video, já jsem si přišla úplně tak strašně nesvá, že jsem si k tomu opravdu musela sednout a ukázat vám to nejdřív na tom ramínku a pak teda na svý postavě. Doufám, že jste si tohleto video užili, že máte radost, že jsem chytla druhou mízu a že chci teda natáčet. No a uvidíme se u dalšího videa, kde si popovídáme ještě víc. Mějte se hezky, ahoj!